Vážení cestující, mezistátní vlak Euronight číslo 443 Slovakia společnosti České dráhy ze směru Praha hlavní nádraží přijede ke čtvrtému nástupišti. Vlak dále pokračuje ve směru Ostrava hlavní nádraží, Bohumín, Čaca, Žilina, Vrútky, Kralovany, Ružomberok, Liptovský Mikuláš, Štrba, Poprad Tatry, Spišská Nová Ves, Margecany, Kysak, Košice, Trebišov, Bánovce nad Ondavou, Michalovce, Strážské a Humenné. Pravidelný odjezd ve 2 hodiny 14 minut. Žádáme cestující, aby pro příchod a odchod k vlakům použili podchod na nástupiště. Přecházení přes koleje je zakázáno. A dbejte na svoji osobní bezpečnost. The International Euronight train 443 from Praha hlavní nádraží, scheduled to arrive at 2:12 a.m., which continues to Ostrava hlavní nádraží, Bohumín, Čaca, Žilina, Vrútky, Kralovany, Ružomberok, Liptovský Mikuláš, Štrba, Poprad Tatry, Spišská Nová Ves, Margecany, Kysak, Košice, Trebišov, Bánovce nad Ondavou, Michalovce, Strážské and Humenné. Scheduled departure at 2:14 a.m. will arrive platform 4. Vážení cestující, mezistátní vlak Euronight číslo 443 Slovakia společnosti České dráhy ze směru Praha hlavní nádraží, který dále pokračuje ve směru Humenné, přijíždí ke čtvrtému nástupišti. Dbejte na svoji osobní bezpečnost. Stanice Ostrava Svinov. Mezistátní vlak Euronight číslo 443 Slovakia společnosti České dráhy ze směru Praha hlavní nádraží přijel ke čtvrtému nástupišti. Vlak dále pokračuje ve směru Ostrava hlavní nádraží, Bohumín, Košice a Humenné. Pravidelný odjezd ve 2 hodiny 14 minut. Station Ostrava Svinov. The International Euronight train 443. From Praha hlavní nádraží, scheduled to arrive at 2:12 a.m., which continues to Ostrava hlavní nádraží, Bohumín, Košice and Humenné. Scheduled departure at 2:14 a.m. has now arrived platform 4. Mezistátní vlak Euronight číslo 443 Slovakia společnosti České dráhy ve směru Ostrava hlavní nádraží, Bohumín, Čaca, Žilina, Vrútky, Kralovany, Ružomberok, Liptovský Mikuláš, Štrba, Poprad Tatry, Spišská Nová Ves, Margecany, Kysak, Košice, Trebišov, Bánovce nad Ondavou, Michalovce, Strážské a Humenné odjede od čtvrtého nástupiště. Pravidelný odjezd ve 2 hodiny 14 minut. The International Euronight train 443. To Ostrava hlavní nádraží, Bohumín, Čaca, Žilina, Vrútky, Kralovany, Ružomberok, Liptovský Mikuláš, Štrba, Poprad Tatry, Spišská Nová Ves, Margecany, Kysak, Košice, Trebišov, Bánovce nad Ondavou, Michalovce, Strážské and Humenné. Scheduled departure at 2:14 a.m. Now waiting platform 4. Mezistátní vlak Euronight číslo 443 Slovakia společnosti České dráhy ve směru Ostrava hlavní nádraží, Bohumín, Košice a Humenné. Pravidelný odjezd ve 2 hodiny 14 minut odjede od čtvrtého nástupiště. Prosím, ukončete nástup. Vlak je připraven k odjezdu. The International Euronight train 443. To Ostrava hlavní nádraží, Bohumín, Košice and Humenné. Scheduled departure at 2:14 a.m. Now waiting platform 4. The train is ready for departure.